Malý detail s prémiovým vzhledem. Nerezová sprcha Meggy. Sprcha je vyrobená z celonerezové trubky o průměru 68 mm. Máme tady dva přepínače. Nahoře jako první máme směrový ventil, který nám přepíná směr vody. Je to ventil, kterým se dá otáčet takhle 360. První poloha je poloha vypnuto, ostatní polohy potom přepínají mezi vrchní sprchou a ruční sprchou. Tady dole potom máme směsovací baterii na studenou a teplou vodu, takže tady si takhle uživatelsky nastavíte, jak teplou tu vodu chcete mít. A potom tady máme ruční spršku, která je celá vyrobená z jednoho kusu, z jedné trubky vrtané. Co je výborná věc, tak je to, že k bazénu se to hodí, protože celá tahleta sprcha je vyrobena úplně ze stejného materiálu, jako vyrábíme naše nerezové bazény, takže ICE 316L. Bazén jako zážitek. Superior Steel.